My tady možná přinášíme takový vývoj z bojiště první světový eroticko-éterový války, jak to dopadá? Prosím tě, já si zahraju na redaktorku doktorku Zorku Horkou a mám pro vás exkluzivní informaci starou 2 minuty. Na Facebooku Tuningu Průhonice se objevilo, že M-Rádio mi přímo ve vysílání vyhlásilo válku. Takže se zítra jdu bránit a uvidíte neskutečné fotky. Já jim dám, že je mi 40, že se holkám v rádiu až cvrknou tanga. Já bych možná udělal takový nějaký, hele, aby jsme do toho zapojili. Počkej, uděláme z toho fotoreportáž pak nějakou. Počkej, ale k tomu se dostaneme. Já tak nějak navrhuju, co kdyby jsme, nedávno jsme měli Den bejkaren, poměrně velkolepá akce. Tak kde Janis měl 3 litry šlehačky na sobě, ano. Přesně tak, co kdyby jsme udělali nějakou druhou akci s názvem jménem Battle. M-Radio versus Tuning Průhonice. Fakt, že bychom zorganizovali něco podobného. Poslouchej, to nepřežije nikdo. To nevadí, ale bude prděl aspoň. To ale pak nebude mít ani nikdo, kdo vést Tuning Průhonice, ani nikdo vysílat tady. To nepřežije nikdo. Ne, když už jste si vyhlásili válku, tak by to chtělo fakt nějaký bojiště najít, aby to bylo jako se všem všudy. Hecujete se tady. Jakože třeba zápasy v bahně? Ne, máte... Po těch já jsem vždycky strašně toužila. Ale v tom případě by Janis na sebe musel mít nějaký růžový bikiny. Ne, máte tady plný Facebook keců, jak ty, tak Janis. Tak se pojďte dohodnout, že se všichni tady z M-Rádia a z Tuningu sejdeme na nějakém místě a nějak to rozpřáhneme. Prostě to bychom ale mohli. Zjistíme, kdo je lepší, jestli M-Rádio nebo Tuneři. A to bychom mohli. A nebo bychom taky to mohli udělat tak, že se sice sejdeme ne jako na nějakém místě, ale mezi tím vždycky někdo na někoho vymyslí, čím dál tím větší bejkárnu. No a všechno se tam prostě odehraje a bude to na konci, se všichni ožerám, budeme spokojení, bude v alích nablito, ale bude. A bude to vlastně poprvé. Battle, přesně. Tuning a M-Rádio, že jo? Takže první éterová válka vzniká právě teď, uvidíme, jak to dopadne. A vy jste toho přímými posluchači, važte si toho.